Tak čau, já jsem Luda a já tě vítám u svého nového videa. V tomto videu si ukážeme Cristiana Ronalda nebo výslovnosti, jak se řekne Cristiano Ronaldo v 70 jazycích. Je to mém, jo? Takže... já nevím, jak vy, ale já jsem připravený, takže jdeme na to. Podpívat. OK. Ve Francii. Tak to nic. To se ještě moc nemění, OK. Jo. Jo. Cristiano Ronaldo, kámo. Cristiano Ronaldo. Je to vlastně malajzijský nebo... Jo, tak dobrý Ronaldo, kapitán. Jo. Ten si jde pro něj, kam. Jo, s tím dobře. Jo. Tak to zase budu. Jo, dobrý Messi. Já to vzadu nevím, jestli to můžu dát. Dobrý Messi. Jo, dobrý lev. Tady je lev, bro. Ten vypadá kam a kouse byl. Jo. Okay. Jo. Jo. Tak to je bomba. Tady jaký ten MMA boxer. Slovensko.
Jo, dobrá kopečková zmrzlina. Jo, konečně náš český kámo Kristiano s Petrem Pavlem. Jo, tak ten medvěd, no, jo. Jo. Dobrý nizozemský Ronaldo. Jo, ten se tam dodává dobrý jídlo. Jo. Tak to jo. Jo, dobrý kvaračka, ale jo. Jo. Kámo, to vypadá vtipně. Tak to jo. Jo, tak to jo. A ukaž, kde jsme teprve. Ten to končí. Jo, tak to, tak to je bomba. Tak to jo, to jo. Jo. Tak už kurva spolu. To je dobrá Pepsi. Jo, dobrá panda, kámo. Jo, jsem ani nevěděl, že v Nepálu hrajou fotbal. Tak to. Jo, tak to. No, to by má nějaké, ale to by mě.
Albánie. Jo, kámo, v Egyptě v Hurghadě, no. Tak jo, nevím, kde jsem skončil, potřeboval jsem se odskočit. Jo, bomba. Je dobré čít. Maltese, kámo, neznamená.